Projekt podpořený z Ropýho Východ, pavilon pro matku a dítě v nemocnici Třebíč. Pavilon byl dostaven a zprovozněn v červnu roku 2011. V pavilonu se nachází porodní sály, oddělení 6 nedělí, novorozenecké oddělení, dětské oddělení, oddělení rehabilitace a lékárna. Výstavbou tohoto pavilonu došlo k výraznému posunu standardu. S provozněním porodnice v nových prostorách došlo k nárůstu porodů v naší nemocnici. Samozřejmě došlo i k nárůstu hospitalizovaných pacientů na oddělení rehabilitace, jejíž kapacita je neustále plně vytížena.